Ruku líbám dámy, poklona pánové. Vítejte v Ušáku. Pohodlně se usaďte, právě začínáme. To byl Eric Lindros, Flery, Mike Richter. A tady v té společnosti já jsem se vlastně jakoby ocitnul v té zahajovací sestavě, jsem se podíval kolem sebe, jsem si říkal, co tam dělám. A nevím, už tam má asi přes 200, třeba 250 příběhů a nějaký ty příběhy teda jsou opravdu, že člověk někdy skoro i uroní slzu. Další díl Ušáku rovná se další domácí úkol, tedy krátké video s rukou hosta, jenž si za chviličku do Ušáku sedne. Tak se na to pojďte podívat. Ježišmarja. Dnešní host Radim Vrbata, vítám tě. Díky za pozvání. Jak vypadá léto v tvém podání, pokud je tedy zdravotní stav ideální? No tak podobně jako v tom domácím úkolu. No. Teď od toho července, když bylo počasí, teď se to samozřejmě trošku změnilo, ale když bylo počasí, tak hlavně s dětma v bazénu, jsem tam na golfu, se to zase trošku změní, až Boleslav, až pojáčko na letek, tak už budu muset být trošku jíst na zimáku, ale tyhle ty tři týdny, ty jsou ideální na tyhle ty věci. No. Ty máš za sebou velmi úspěšnou kariéru, dlouhou kariéru a cítíš trošku dluh právě k dětem, přece jenom tři kluci a neviděl jsi je zas tak často. Jo, to je určitě, to byla i jeden z těch důvodů, proč už ty poslední třeba 2-3 roky, když jsem rád, tak už jsme přemýšleli o tom, že už se budeme vracet do Čech, protože ty kluci samozřejmě rostli. Už toho začínalo být trošku dost i na manželku, že prostě já když jsem byl někde na tripu a ona měla na starosti tyhle ty tři blázny někdy, tak už toho bylo moc a teď je vlastně jakoby čas vracet ten čas těm klukům a těm dětem a rodině. Když jsi hrál poslední rok na Floridě, tak už jsi hrál s tím vědomím, že je to fakt poslední sezóna a vracíš se? Tam už jsem byl 100% rozhodlý. My už jsme počítali s tím, že ta poslední sezóna bude ta předchozí ve Phoenixu. Tam jsme se vlastně vraceli vlastně z důvodu toho, abych si dal šanci na to, bude hrát tisící zápas v NHL. Což se povedlo, což se a nebyla povedlo, to špatná sezóna. A byla to výborná sezóna a to nás právě ještě nahlodilo na to, že ještě sezónu dáme. My jsme byli přesvědčení, teda, že ji odehráme ještě v tom Phoenixu. Ale tam se staly nějaké změny, prostě trenér odešel, celý zase se to změnilo, takže jsme hledali další variantu a vybrali jsme Floridu a tam do té sezóny jsme šli s tím, že to bude poslední sezóna v Americe. Co potom hraje v hlavě člověku? Jestli si to víc užíváš, protože si říkáš, tak v téhle hale jsem naposled. Sem už se nikdy do těch kabin asi nedostanu. To mi přesně procházelo hlavou už tu sezónu v tom Phoenixu. Prostě jsme přiletěli někam, dejme tomu do Colorada, kde jsem začínal kariéru a přesně tyhle ty myšlenky jsem měl. Říkám, tak třeba už jsem tady naposled a teď už tou cestou na ten z toho letiště na ten hotel třeba už člověkovi nabíhají vzpomínky prostě a to samý potom v tom zápase. Takže poslední dva roky jsem tohleto měl hodně. A když se podíváš na tu kariéru, která za mě je fakt výborná, 1057 zápasů, kdo to může říct, NHL, tak měnil bys tam něco nebo říkáš, je to tak, jak to mělo být? Asi to je tak, jak to mělo být.
samozřejmě jsou tam věci, které bych změnil, které bych udělal třeba jinak, ale zase na druhou stranu třeba ty věci, které se mi tolik nepovedly, nebo kde jsem udělal třeba špatné rozhodnutí, tak mě nějakým způsobem formovaly do té budoucnosti a potom jsem ty rozhodnutí dělal díky tomu správně, takže asi to mělo být tak, jak to bylo. Samozřejmě nějaké věci bych tam, jak říkám, bych tam asi změnil, ale ve finále jsem rád, že jsem tam tak dlouho vydržel. Prostě, a čím jsem starší, nebo čím jsem třeba teď ten rok už mimo ten hokej, tak si tý kariér vážím víc a víc. A třeba ta špatná rozhodnutí, to se týkalo i nějaké změny klubu? Jo, tam určitě. Ten podpis smlouvy v Tampě, to si myslím, že bych udělal jinak teď. Tam jsem měl výbornou sezónu vlastně ve Phoenixu, myslím, že to bylo 2007-2008. A stal jsem se poprvé v kariéře, jsem se stal volným hráčem, jsem mohl si opravdu vybírat z těch nabídek a řekl bych, že tam jsem spíš koukal na peníze, než na to, abych třeba zůstal v té dobrý situaci v tom Phoenixu. Spousta lidí se řekne, hele, ale teď on hrál v takových krásných místech, Vancouver, Phoenix, Colorado, Chicago. Spousta lidí by zůstala právě v těchto místech, zvlášť když žila za mořem 20 let? To je potřeba říct, že já jsem měl hrozný štěstí na ty destinace. Všechny ty města, které jsi jmenoval, tak to je prostě jedno město hezčí než druhý. A i Carolina prostě je nádherné město, to by teď třeba, když už máme rodinu, tak to si myslím, že by bylo taky výborný. No, to bylo trošku něco jiného, když nám bylo, já nevím, 22, 23, tak to úplně takový zvuk nemělo, ale teď s rodinou by to bylo nádherné město na žití. A my jsme tuhletu myšlenku, že bychom tam zůstali, jsme měli předtím, než jsem podepsal do Vancouveru. Tam, kde bych zůstal ve Phoenixu, a tak si myslím, že možná, že bychom zůstali ve Phoenixu už žít, protože jsme tam byli nevím, nějakých 5-6 let už v řadě, a kdybych tam podepsal tuhletu smlouvu na nějaký další třeba 2-3 roky, 4, tak si myslím, že už jsme tam zůstali i kvůli dětem, protože ty by vlastně neznal nic jiného. My jsme měli plán se vrátit do Čech a vlastně ten náš nejstarší Krištof tomu bylo, když jsme se loni vraceli 9 let, takže šel do nějaký 4. třídy tady a to byla taková hranice, kde kdyby jsme ještě zůstali v Americe, nebo kdybych ještě třeba rok, dva hrál, tak si myslím, že už jsme museli zůstat, aby on ten přechod potom si myslím, že už by pro něj byl strašně moc těžký a museli bychom tam zůstat. Já jsem koukal do statistik a ty jsi měl vlastně velký štěstí na debuty. Když jsi poprvé nastoupil v NHL v listopadu 2001 v New Yorku proti Rangers, tak hned asistence a hned druhý den proti Islanders první gól. A o Zgudovi to taky nebyl žádný péčko. No, tam je potřeba říct, že vlastně já jsem podepsal smlouvu, to bylo v roce 2001. Ten kemp vlastně začínal pro ty kluky, který v tom hlavním týmu začínal někde ve Švédsku a my ty mladší nebo ty kluci z farmy jsme začínali v Hershey, což je blízko New Yorku. A 2001, září, samozřejmě já jsem letěl 10. září a 11. září se stala věc v New Yorku. Takže celý to bylo, ta sezona začínala vlastně takhle. Takhle začíná můj profesionální, takhle začínala moje profesionální kariéra. A já jsem po tom kempu byl vlastně poslední, kterýho poslal na farmu, když se ty týmy dali dohromady. A po 20 zápasech mě zavolili nahoru a z té Hershey mě právě vezli do New Yorku na první zápas. První zápas vlastně v Madison Square Garden, v tu dobu Colorado byl tým, který vyhrál rok předtím Stanley Cup, takže tam byli hráči jako Sekic, Adam Foote, Patrick Roa, Forsberg, prostě jedna hvězda vedle druhý. A New York v tu dobu zase to samý, to byl Eric Lindros, Fleury, Mike Richter. A tady v té společnosti já jsem se vlastně jakoby ocitnul v té zahajovací sestavě, jsem se podíval kolem sebe, jak jsem si říkal, co tam dělám. No a v tom zápase se mi vlastně podařilo dát mít dvě asistence. Hned druhý den jsme jeli na Islanders, tam jsem dal vlastně gól a dvě asistence, takže jsem měl za dva zápasy a 5 bodů. Vlastně říkal jsem si, že to snad ani není možný a vlastně už jsem v té NHL vydržel. Takže tohle to byl ten můj vstup do toho velkého hokeje. A fakt si třeba trošku znervozněl, když jsi viděl kolem sebe ty hráče, o kterých jsi mluvil? To jsem znervozněl. No hlavně na té první buly, na té úvodní, vlastně proti mě stál Theo Fleury. A z něčeho nic by začal tahat prostě za nohu, úplně prostě
jsem říkal, no tak to snad ne. To jako, tak jsem jenom čekal, až se tabule hodí, abych mohl jít někam od něj pryč. Ale dopadlo to dobře, no. Ale zážitek určitě veliký. Já jsem si mluvil o věci, na kterou se musím zeptat. Září 2001. To přece Ameriku nesmírně poznamenalo. Bylo to vidět třeba i při těch sportovních utkáních, respektive ta celková atmosféra, tím spíš, že jste hráli v New Yorku, ty jsi v New Yorku začínal. To jo, to bylo pro mě úplně neuvěřitelné, protože říkám, já jsem letěl 10. září, přiletěl jsem do té Hershey na hotel, ráno jsme se vlastně hlásili, ještě než ten kemp začal, to bylo, tam byly ještě nějaký jakový, já nevím, třeba 3-4 dny předtím, než ten kemp měl začínat, ale už se chodilo na let, už do posilovny. A já jsem právě přišel na ten zimák, jakoby se nahlásit tam. A přišel jsem tam do té kabiny těch trenérů a teď všichni jakoby mě pozdravili a všichni koukali furt na nějakou tele a říkám, jako co se děje. No a teď vidím prostě, jak tam padají mrakodrapy nebo jak do toho nalítávají letadla, jak jsme říkali, to, jako, co to je. No a pak celá ta sezóna si myslím, že tím byla poznamenaná, že prostě před každým zápasem takovej ty hymny a ty to zdávání toho holdu prostě těm požárníkům a to bylo opravdu celá sezóna, si myslím, že se vedla v tomhletom duchu. K veselějším věcem, když jsem mluvil o těch prvních startech, které ti vycházely, tak když jsi se potom vrátil během výluky do Česka, tak když jsi nastoupil k prvnímu extraligovému zápasu, tak jsi taky dal gól Janu Lašákovi, pokud si dobře pamatuju. Je to tak. To byla taky výborná sezóna, na kterou hrozně rád vzpomínám, protože já jsem do té doby nikdy nehrál v Čechách, tu nejvyšší soutěž. Já jsem odešel v 17. vlastně do juniorky do Kanady. A vlastně potom, po těch prvních třech letech v Americe, tam hrozila výluka a já jsem věděl, že ty kluci, takový ty starší, ty nechtějí. Prostě ty měli velký smlouvy a ty přicházejí úplně mezi. My jsme byli mladí kluci, nám to bylo jedno. My jsme naopak možná chtěli domů trošku nějakou změnu a být jakoby doma. A nám se tam vlastně stala situace, že vlastně po té sezóně vlastně mě zemřel táta, takže vlastně to přišlo jakoby vod, že jsem mohl být doma v tom českém prostředí i po této smutné události. Takže pro mě to byl vlastně takový únik, ten hokej od tohohle toho, ale ta sezóna, ta musím říct, že byla výborná, že jsem si hrozně užíval. A taky jsi mistr světa v Ačku, 2005? 2005, to bylo zrovna po této tý sezóně tý výluky. Tam úplně to neberu, že by to byla nějaká moje zásluha, protože tam díky tomu, že všichni ty český hráči, ty naše hvězdy, jakoby hráli doma a postavil se výborný tým. Já jsem se do toho týmu dostal asi na základě těch výkonů v té extralize, v té sezóně, ale samozřejmě jsem rád, že jsem tam mohl být, že se to vyhrálo, ale víc já se vážím toho juniorského titulu v Moskvě, kde si myslím, že na tom mám asi větší zásluhu, než na tomhle tomu v té Vídni. Tvůj táta odešel vlastně velmi brzo, pokud to tak můžu říct. A byl to i jeden z důvodů, proč jsi se třeba, když jsi skončil s aktivním hokejem, pustil do projektu Bez frází? Možná skrytě. Jako tím to začalo, protože když za mnou Franta Suchan přijel, tak asi měl v hlavě tenhle ten příběh, nebo abych řekl tuhle tu story. Já jsem jí do té doby moc nikde neříkal. A pak vlastně, když jsme se o tom bavili, já jsem se ptal, jakoby, pro co to je, co rozjíždí, tak jsme se o tom začali bavit víc. Já jsem nějaký něco podobného z Ameriky, protože se mi to líbilo. Přišlo mi, že tady je na to prostor, že tady je něco takovýhle věc, že by se tady mohla chytit. A takže jsem mu nabídnu, že když bude s čímkoliv potřebovat pomoc, takže mu rád pomůžu. No a během týdne se ozval znova a vlastně jsme se dohodli. Já pro ty, kteří čirou náhodou nevidí, tak připomenu, je to vlastně, můžu to tak říct, portál internetový? Prostě no, prostor pro sportovce, kde oni můžou říct jakýkoliv svůj příběh. Všechno mají pod kontrolou, prostě každý slovo v tom příběhu vlastně oni musí odsouhlasit. A všechno to necháváte v jejich formě? V jejich formě, prostě v tom, jak oni to vyprávějí, my to jenom zaznamenáme. A jsem rád, že prostě teď už to ve fázi, kdy ty sami prostě sportovci volají, že by něco chtěli, s něčím chtěli jít ven a něco třeba uvíct na pravou míru nebo z něčeho se vypovídat. Ale my už tam máme asi přes 200, třeba 250 příběhů a nějaké ty příběhy teda jsou opravdu, že člověk někdy skoro i uroní slzu. Mně se projekt Bez frází velmi líbí, to musím říct.
protože je to pohled z jiné strany na sportovce ve většině případů. A já se sám snažím při své profesi ukazovat právě, nejčastěji samozřejmě fotbalisty, ale i jiné sportovce jako lidi, že to nejsou stroje na trénink, stroje na zápasy a stroje na peníze. A to je přesně to, co my jsme chtěli. Prostě ukázat přesně tohle, co říkáš, tak to jsme chtěli ukázat, že ty sportovci nejsou jenom stroje na výkon, ale že mají svoje problémy, že prostě každodenní lidský problémy, musí něco překonávat, nebo mají z něčeho radost, prostě něco se jim povede. A to byl přesně ten důvod, proč jsme do tohoto šli. Bylo tam spousta příběhů s opravdu neveselými základy. Někde alkohol, někde problémy doma s rodiči, někde psychické problémy, což málo kdo ví, že to je možná častější problém než fyzické zranění u těch špičkových sportovců. A je těžké potom ty kluky a holky přemluvit k tomu, aby to ze sebe vysypali? Překvapivě ne. Na tohle by asi líp odpovídal Franta Suchan, který ty příběhy s nima dělá, nebo Franta Prchář. Ale překvapivě bych řekl, že ne. Že naopak mi to přijde, že někdy to je pro ty sportovce i nějaká forma terapie. Že to prostě jakoby dostanou za sebe ven. A myslím si, že to je strašně důležitý, protože to si myslím, že to pomáhá lidem, o kterých oni ani třeba nemají ponětí, že by jim to mohlo pomoct. Že prostě oni s tím způsobem pomůžou sobě, že to dostanou ven, ale přečte si to někdo, kdo má třeba podobné problémy, ani nemusí dělat sport prostě. Normální člověk, který prostě má rád sport, nebo si o tom přečte a zažívá něco podobného. A vidí, že prostě někdo, úspěšný sportovec, si něčím podobným prošel, překonal to, je tam třeba v tom i nějaký návod, jak to překonat. A to si myslím, že je strašně důležité, že to není jenom o tom sportu, ale je to o tom lidství. To není tak, že někdo najednou je dobrý ve fotbale, v hokeji, v tenise, tak to vůbec není. Zatím je strašně moc odříkání a je to takový návod pro ty děti, které sportují teď, nebo ani ne tak děti, ale spíš takový ty dospívající, někde, když to vezmu na hokej, někde v tom dorostu juniore, kde prostě tam oni opravdu potřebují do toho šlápnout a dát tomu úplně všechno. Protože ono se to samozřejmě samo neudělá. Já na chvíličku odbočím, ale jenom na chvilku, do Vancouveru, protože ty jsi hrál se Sedinovými klukama. A to jsou teda talenty od přírody, si myslím. Jenomže to neznamená, že by nedělali. To já teď zrovna říkám v té Boleslavi všem těm klukům, ať už Váčku nebo v té mládeži, že to byli přesně kluci, kteří to měli, kteří měli výborný talent, který tím, že to jsou dvojčata, tak prostě neuvěřitelná spolupráce na tom ledě, to je jasný. Ale oni čím byli starší, tak tím líp na tom byli fyzicky. Prostě oni si uvědomovali tu svoji roli, oni si uvědomovali to, že oni jdou vlastně jakoby všem příkladem. Takže když byli potom předsezónní testy, tak oni vždycky vyhráli prostě. A to už jim bylo, já nevím, já jsem tam přišel třeba 30, 35, 36, 37 let. A oni vždycky ty testy prostě vyhráli jako nejstarší hráči toho týmu, protože prostě dali tomu tu práci a byli to vlastně kluci, kteří byli každý den v té poslovně, odvedli si to na tom ledě. A prostě bez toho to nejde. No. A zpátky k projektu Bez frází. Vy už jste vydali i knihu. A skoro okolností se vám teda povedl majstrštyk, protože na balce máte Báru Strýcovou. Je to tak? To nám hodně pomáhá. A to byl zrovna případ, kde ona byla spíš taková propíraná pro to, co dělá mimo kurt. S kým chodí zrovna, nebo co řekla rozhodčímu na kurtu, nebo to, ale nemluvilo se o tom, jak je dobrá tenistka prostě. A to je zrovna příběh, kde ona mluví jenom o tom tenise. No a teď se ukazuje, že prostě ten příběh je opodstatněný, protože to, co předvedla teď Wimbledonu, tak to byla samozřejmě fantazie a já jsem rád za ní, prostě, že i takhle na sklonku té její kariéry, tak jak o tom mluví, že takovýhle úspěch prostě udělá. No. A říkám, já bych řekl, že i ten projekt nějakým způsobem prostě představuje další jakoby sportovní hrdiny, prostě nějaký lidi, který se třeba tolik neví, nebo tím, že se tady v Čechách vždycky mluví, já nevím, o Jágrovi, o Nedvidovi, o Petrovi Čechovi, ale on těch sportovců, který ten silný příběh a ty úspěchy má, je prostě víc a to si myslím, že my i svým způsobem prostě ukazujeme. Ty jsi velký patriot. Což se dalo odečíst i ve chvíli, kdy jsi se stal spolumajitelem mladoboslavského hokejového klubu, ale já si říkám, když se podívám třeba na příklad Jaromíra Jágra, který taky vlastně šéfoval klubu, ale byl v zámoří. Dá se vůbec fungovat dobře v tomhle gardu?
Tak ono, v té Boleslavi to bylo trošku jinak v tom, že to hlavní slovo nebo ten hlavní majitel, tam byl Honza Plachý, kamarád můj, kvůli kterému jsem do toho šel. Takže úplně to nestálo jakoby na mě. Já si myslím, že spíš to bylo o něm a já jsem vždycky tomu pomohl nějakým způsobem během toho času v létě, když jsem byl tady, když se ta sezóna nějakým způsobem třeba připravovala nebo to, nebo jsem během té sezóny dal nějaký svůj názor na nějaké věci, ale to hlavní bylo na těch klukách tady, který to řídili. Že bych do toho šel a vzal to na sebe a 100% byl zámoří, to si myslím, že to se nedá. A vlastně jsme k tomu i došli potom, když se postoupilo zpátky do té extraligy, tak tam už v té extralize potom byly situace, kde to chtělo každý den dát nějaké rozhodnutí. A tím, že já jsem od toho byl odstřihnutý, tak jsem řekl, ne, to prostě takhle to nejde. On zase vlastně ten podíl ode mě odkoupil zpátky a takhle jsme se rozešli. Sportovní ředitel, to taky není práce, která je na 6 hodin denně. Tak si říkám, že manželka musela být taky nadšená. Celý život jsi na hokej a teď budeš zase na hokej. No, jo, určitě nebylo to jednoduché. Já jsem si hlavně chtěl dát ten první rok úplně volno. Prostě jenom věnovat se dětem, rodině, prostě nějakým svým dalším projektům, co mám. Ale ta situace byla slavně se vyvinula tak, že tam nebyl dobrý začátek. Potom jsme nějaký s Honzou, nějaký debaty prostě během té sezóny už měli. A já jsem na tom zimáku byl stejně každý den, protože ten můj nejstarší Krištof, ten byl ve čtvrtý třídě. Já jsem tu třídu trénoval ještě s klukama, takže já na tom zimáku byl stejně. A tak jsme se prostě dohodli, že už do toho půjdu teď. A úplně nevím jako jestli to je věc, kterou bych chtěl dělat, já nevím, do konce života nebo prostě do důchodu. Ale teď si myslím, že tomu mám dát, že tomu můžu něco dát z těch svých zkušeností, které jsem za ty roky prostě v tom na ty nejvyšší kategorii nazbíral. Ptám se na mladé hráče, protože ty jsi odešel velmi mladý do zámoří a musím říct, že vlastně tvůj přechod mezi dospělé byl signalizovaný dost výrazně, protože ta poslední sezóna v juniorech byla fantastická. Ty jsi v 55 zápasech udělal 120 bodů, 650 gólů, 60 nahrávek, to je úplně bláznivý rok. Jo, tam to bylo dobrý. No. Tam jsem šel do zápasu s tím, že když neudělám 3 body, tak to je špatný zápas. To už potom jsem nikdy samozřejmě nezažil, ale tahle sezona to bylo výborný. A myslím si, že pro ty kluky je zrovna důležitý. Tam v téhle sezóně mě už bylo 19 let a už třeba někdo v 19 letech má pocit, že už by měl hrát chlapy a že prostě takový to furtovo staršování. Já si myslím, že pro ty kluky je strašně důležitý bej v té své kategorii a tam dominovat, než bej někde třeba vejš a tam paběrkovat. Prostě to si myslím, že ty kluky zabijí. Tohle se stalo mně. Já jsem měl tuhletu výbornou poslední sezónu v těch juniorech. Vlastně šel jsem do toho kempu, ten se mi celkem povedl, ale jak jsem říkal, poslali mě dolů. No a na té farmě zase tam těch prvních 20 zápasů se mi dařilo a přišel jsem do té NHL s nějakým sebevědomím, s tím, že prostě vím, že hraju dobře, že jsem si věřil, že dám góla nebo to. A tam se to ukázalo. No, no ty jim vždycky můžeš říct, vyzkoušeno za vás. To určitě. No. To je si myslím, že ta moje výhoda, že já jsem prošel vlastně všim. Já jsem prošel tou mládeží, dá se říct, v malém klubu Mladý Boleslavy před, já nevím, 20-30 rokama. Šel jsem do té juniorky v té Kanadě, šel jsem přes farmu, byl jsem v té NHL, hrál jsem něco i tady během těch chvílů tady. Takže za tu dobu jsem potkal, dá se říct, ty největší hvězdy prostě toho hokeje, takže jako z těch zkušeností si myslím, že mám dost. Samozřejmě není to o tom, že vím všechno nejlíp, no to je vždycky o té práci toho týmu a těch lidí kolem, ale nějaké zkušenosti si myslím, že mám a v tom bych těm hráčům mohl pomoct. No. Tak já ti popřeju, ať se ti daří i celému boleslavskému klubu, zároveň přeju hodně úspěchů i projektu Bez frází. A především děkuji za návštěvu. Já děkuji. To byl můj dnešní host Radim Vrbata. Tohle byl doposavat poslední díl Ušáku. Pokud vás zajímá, kdo se do mého milovaného křesla posadí příště, tak sledujte tento kanál na YouTube. Tuto cestu bych vám doporučil tak jako tak. A nebo se můžete podívat na Facebook, eventuálně na Twitter. A také doporučím ke sledování televizi Seznam, kde se můžeme potkávat.
No a to už je pro dnešek všechno. Mějte se fajn.